Červen 42. roku. Sovětský svaz stojí na pokraji propasti. A to není přenesený výraz, ale doslovný popis toho, co se odehrává na frontě dlouhé 1000 kilometrů. Uběhl přesně rok od začátku války. Rok, který země přežila zázrakem, krví a neuvěřitelným nasazením všech sil. Moskva odolala, zdálo se, že to nejhorší je za námi, ale zároveň to vypadalo, jako by všechno bylo marné, protože v létě 42. vše začíná znovu a tentokrát ještě hůře. Zastavme se na chvíli a pochopme rozsah toho, co se děje. Na jaře 42. Stalin přesvědčeně věří, že Němci znovu zaútočí na Moskvu. Právě tam podle něj nepřítel zasadí hlavní úder. Vrchní velení soustřeďuje rezervy na centrálním směru, drží tam nejlepší armády a techniku. Ale Hitler udělá přesně to, co nikdo nečeká. Obrací se na jih. Operace Blau, tak se jmenuje německá letní ofenzíva roku 42. Jejím cílem je Kavkaz s jeho ropnými nalezišti a Stalingrad jako strategický uzel na Volze. Ještě před začátkem Blau 12. května 42. však sovětské jednotky sami zahajují útok u Charkova. Maršál Tymošenko a člen vojenské rady Chruščov přesvědčují Stalina, že je příznivý okamžik k úderu. Stalin souhlasí, ale toto rozhodnutí se ukáže jako katastrofa. Jmenuji se Tomáš Dvořák, sledujete kanál Válečné zápisky. Děkuji, že sledujete můj obsah, budu rád za odběr a like, příjemné sledování. Charkovská operace začíná slibně. Sovětské jednotky pronikají do německé obrany a postupují vpřed. Ale už po několika dnech se situace mění. Němci udeří z boku na Barvinkovský výběžek, ten samý můstek, odkud sovětské armády postupují. Kleště se zavírají. 28. května je obklíčení dokončeno. V kotli se ocitá 22 sovětských divizí. Ztráty u Charkova, včetně mrtvých, raněných a zajatých, dosahují od 240 000 až do 270 000 lidí. To je více než počet vojáků mnoha evropských armád. Náčelník generálního štábu Vasilevský později napíše, že u Charkova byla ztracena strategická iniciativa na celém jižním křídle fronty. Německá skupina armád jich získává volnost pohybu a okamžitě ji využívá. 28. června 42. začíná operace Blau. Německé tankové kolony prorážejí sovětský front mezi Kurskem a Charkovem a míří na východ. Rychlost postupu je ohromující. Za první dny urazí desítky kilometrů denně. Sovětské jednotky ustupují, dostávají se do obklíčení a nesou obrovské ztráty. Rozkaz držet pozice nemá smysl, protože není čím držet. V červenci se situace stává kritickou. Němci dosahují ohybu Donu. 1. července padá Sevastopol. Po 250 dnech hrdinné obrany je město opuštěno. Celý Krym je nyní v rukou nepřítele. 23. července padá Rostov, brána na Kavkaz. Stalin je tak otřesen rychlostí katastrofy, že 28. července podepisuje rozkaz číslo 227, známý mezi lidmi jako neustupovat ani krok zpět. Tento rozkaz stojí za citaci, aby bylo jasné, jak zoufalá byla situace. Výslovně v něm stojí: ústup znamená zkázu sebe sama a naší vlasti. Byly zřízeny trestné prapory a zábranné oddíly. Velitelé, kteří bez rozkazu ustoupili, byli souzeni vojenskými tribunály. Byl to rozkaz zoufalství, tvrdý a nekompromisní, zrozený ze strachu z toho, co se děje na frontě. A na frontě, v srpnu 42. Němci dosáhli Volhy severně od Stalingradu a zahájili obléhání města. Na Kavkaze jejich jednotky vystoupaly na Elbrus a vyvěsili tam vlajku. Zdálo se, že už jen kousek chybí a země bude rozdělena na dvě části. Ropa z Baku byla odříznuta, Volha zablokována, Moskva ohrožena z jihu i východu. Hitler byl přesvědčen, že válku vyhrál a zbývalo jen dotlačit nepřítele k porážce. A právě zde, v tomto bodě největšího zoufalství,
kdy celý svět sledoval dění u Stalingradu a na Kavkaze, na opačném konci fronty, v lesích a bažinách oblasti kolem Kalininu, sovětské velení připravovalo úder, o kterém téměř nikdo nevěděl. Úder, který měl dokázat, že Rudá armáda umí nejen ustupovat. Úder, který se zapíše do historie jako jediný úspěšný sovětský průlom léta 1942. roku. Ale než o něm budeme mluvit, je třeba pochopit, jaká byla situace na západním frontu toho léta. Zatímco veškeré sovětsko-německé střetnutí v létě 1942. roku se v očích světové veřejnosti a vojenských analytiků soustředilo na jih, na Stalingrad, Kavkaz a stepy u Donu, západní front existoval jakoby v jiné dimenzi. Nebyly tu rychlé tankové průlomy, nebyly tu kotle s desítkami tisíc vojáků, nebyla tu města, o která se bojovalo týdny. Zde probíhala zákopová válka. Okopy, přestřelky, průzkum bojem, dělostřelecké souboje. Zdánlivě klidný úsek, ve skutečnosti však střelnice s doutnajícím plamínkem. Západní front v roce 42. zabíral pás od Rževa na severu až po oblast Kyrova na jihu. Délka linie střetu činila asi 600 kilometrů. Zde od podzimu 41. stál německý Rževský výběžek, obrovský klín, který zasahoval do sovětské obrany a ostrým hrotem mířil přímo na Moskvu. Vzdálenost od předních linií u Rževa k sovětské metropoli byla zhruba 250 kilometrů. Pro německá děla s dlouhým dostřelem to bylo daleko, ale pro bombardovací letectvo dostupné. Rževský výběžek vznikl v důsledku zimního protiútoku Rudé armády u Moskvy. V prosinci 41. sovětské jednotky odrazily Němce od hlavního města, ale výběžek zcela neodřízly. Německá skupina armád Střed pod velením polního maršála Günthera von Klugeho udržovala tento můstek za cenu obrovských ztrát. Do léta 42. zde bylo soustředěno značné množství sil. 9. německá armáda generálplukovníka Waltera Modela a část 4. armády. Celkem Němci u Rževa drželi asi 28 divizí. Walter Model, osobnost, o které stojí za to říci pár slov zvlášť. V roce 42. mu bylo 51 let. Za sebou měl první světovou válku v Reichswehru a rychlý vzestup ve Wehrmachtu během obrany Moskvy. V zimě 41. a 42. velel 9. armádě a dokázal ji udržet pohromadě navzdory sovětskému protiútoku a mrazům až do -40 stupňů. Hitler ho potom nazýval svým hasičem, člověkem, kterého posílal tam, kde to hoří. Model byl tvrdý, náročný, osobně jezdil na frontu a rozhodoval rychle. Sovětští velitelé ho zároveň respektovali i obávali. Sovětskou stranu na tomto úseku zastupovaly 2 fronty. Kalininský, front pod velením generálplukovníka Ivana Koněva, držel pozice severně a západně od Rževa. Západní front pod velením generála armády Georgie Žukova ležel jižně a východně. Mezi oběma frontami existovalo rozhraní, které na papíře vypadalo jasně, ale v praxi často způsobovalo otázky ohledně koordinace a spolupráce. Žukov a Koněv se příliš neměli v lásce, to nebylo tajemstvím. Oba byli ambiciózní a zvyklí jednat samostatně. Žukov byl v roce 42. už legenda. Hrdina obrany Moskvy, zástupce vrchního velitele. Měl 45 let. Byl hrubý, náročný až tvrdý. Nesnášel nesouhlas. Jeho štáb se ho bál stejně jako Němci Modela. Přesto Žukov uměl to, co mnoho sovětských velitelů v roce 42. neumělo. Dokázal soustředit síly na úzkém úseku a udeřit silným úderem, ne rozptýleně. Právě tato schopnost bude rozhodující v srpnu 42. Do léta 42. sovětské velení nashromáždilo na západním a kalininském frontu značné síly. Byly zde armády, které prošly zimními boji a dostaly posily. Soustředila se technika. Tanky, dělostřelectvo, letectvo. Stalin, očekávající německý úder na Moskvu, záměrně držel zde velké rezervy. Když bylo jasné, že Němci udeřili na jihu, přesouvat tyto síly bylo pozdě a riskantní. Oslabit centrální směr znamenalo ohrozit hlavní město,
proto je bylo nutné využít právě tady. Právě tehdy vznikl v hlavním štábu plán, který dostane název Pogorelo-Gorodiščenská operace. Oficiálně tato operace patřila do série útočných akcí na Rževském směru, které byly později v sovětské historiografii souhrnně nazvány Rževská bitva. Nicméně tato operace měla zásadní odlišnost od ostatních sovětských ofenzív toho léta. Byla pečlivě naplánována, zabezpečena potřebnými zdroji a zaměřena na skutečně zranitelné místo v německé obraně. Tím slabým místem byl spoj mezi 9. armádou a 3. tankovou armádou generála Reinhardta v oblasti malého sídla v Kalininské oblasti. Sovětská rozvědka do června 1942 roku zjistila, že právě zde je německá obrana nejzranitelnější. Hustota nepřátelských jednotek na tomto úseku byla nižší než průměr na frontě. Spoje mezi armádami a sbory jsou tradičně považovány za slabá místa v jakékoliv obraně. Němci, přesvědčeni o pevnosti svých pozic a zabraní v rozboru vítězství na jihu, tento úsek podcenili. Šířka úseku průlomu, který sovětské velení plánovalo, činila asi 16 kilometrů. Z hlediska druhé světové války je to málo, ale právě zde mělo dojít ke koncentraci takové hustoty dělostřelectva a pěchoty, která by umožnila prolomit německou obranu během několika hodin. Výpočty štábu západního frontu ukazovaly, že pokud se průlom podaří první den, již druhý a třetí den bude možné nasadit do průlomu pohyblivé jednotky a rozvinout úspěch do hloubky. Na papíře vše vypadalo přesvědčivě, ale západní front už měl zkušenosti s ofenzívami, které se na papíře jevily jako úspěšné, ale ve skutečnosti končily vážnými ztrátami. Na počátku 1942 roku se vojska již pokoušela prorazit Rževský výběžek v předchozích operacích, avšak bez výrazných výsledků a s velkými ztrátami. Vojáci i důstojníci o tom věděli, ale rozkaz je rozkaz. Každá vojenská operace nezačíná výstřelem, ale mapou, analýzou čísel a otázkou, kde má nepřítel slabé místo. V létě 1942 roku sovětské velení na západním frontu tuto otázku metodicky a přísně kladlo, protože cena chyby byla předem známa. Už ji zaplatili u Charkova, Ljubani a Vjazmy. Další neúspěšný útok na opevněné pozice by znamenal tisíce obětí a nulový výsledek. Bylo potřeba jiné přístupy a ty byly nalezeny. Plánování operace začalo koncem června 1942 roku. Iniciativa vycházela od štábu západního frontu, ale rychle byla přenesena na úroveň nejvyššího velení. Nejvyšší velitel osobně dohlížel na vypracování záměru. Chápal, že zatímco na jihu je situace katastrofální, západní front musí prokázat svou důležitost. Nejen držet pozice a zadržovat nepřítele, ale udeřit tak, aby německé velení nervózně přemisťovalo rezervy z jihu na centrum. Právě v tom spočívala strategická logika operace. Nejen územní zisk nebo vyrovnání linie fronty, ale vytvoření hrozby, která donutí nepřítele přerozdělit síly. Pokud německá armádní skupina v centru začne odevzdávat divize armádní skupině na jihu k posílení pozic, Rževský výběžek se nevyhnutelně oslabí. Znamená to, že je třeba vytvořit takovou hrozbu na centrálním úseku, aby velitel neodvážil stáhnout ani jeden pluk. Operace se stala jakýmsi strategickým odváděním pozornosti, ale s reálným potenciálem. Rozvědka sehrála při přípravě klíčovou roli. Náčelník rozvědky štábu západního frontu a jeho důstojníci do června shromáždili detailní obraz německé obrany na úseku mezi dvěma klíčovými body. Letecká rozvědka uskutečnila stovky letů fotografujících nepřátelské pozice. Výpovědi zajatců byly pečlivě ověřovány a porovnávány s pozemními pozorováními. Průzkumné skupiny pronikaly do nepřátelského týlu a ne vždy se vracely, ale často přinášely cenné informace. Shromážděné informace ukázaly, že na úseku širokém asi 16 kilometrů drželi Němci části několika pěších pluků a hustota obrany byla přibližně 1 prapor na 3 až 4 kilometry fronty. Podle německých standardů to byla minimální hustota.
Němci spoléhali na palebnou sílu, nikoliv na velký počet živé síly. Obrana na tomto úseku byla vybudována ve 2 pásmech. První pásmo, hluboké 3 až 4 kilometry, zahrnovalo rozvinutý systém zákopů, betonových pevnůstek, drátěných překážek a minových polí. Druhé pásmo, umístěné ještě 3 až 5 kilometrů hlouběji, bylo vybaveno slaběji. Němci ho nestihli plně dokončit po zimních bojích. To byl klíčový moment. Pokud se první pásmo prorazí první den, druhé již nedokáže zastavit útok a otevře se operační prostor pro tanky. Výběr směru hlavního úderu byl dán několika faktory. Za prvé, právě zde byl spoj mezi 2 německými armádami. Spoje jsou tradičně zranitelná místa, kde velení a spolupráce jsou často oslabené. Za druhé, terén umožňoval tajně soustředit vojska. Husté lesy je skrývaly před pozorováním nepřítele. Za třetí, i přes špatné cesty bylo možné v této oblasti zajistit zásobování. Dělostřelecké plánování operace patřilo k nejpečlivějším na západním frontu v té době. Náčelník dělostřelectva vypracoval plán palby, který počítal s dělostřeleckou přípravou trvající téměř 3 hodiny. Na úseku průlomu bylo soustředěno asi 900 děl a minometů, což znamenalo hustotu přibližně 56 děl na kilometr fronty. Pro srovnání, průměrná hustota obrany podle sovětských norem byla dostatečná při 40 až 50 dělech na kilometr. Nasycení dělostřelectvem bylo tedy na hranici možností. Samostatnou obtíž představovalo plánování akcí obrněných sil. Pro rozvoj průlomu západnímu frontu byl přidělen 6. tankový sbor, vytvořený na jaře 42. roku a čítající asi 180 tanků, včetně těžkých a středních modelů. Velitel sboru byl zkušený tankový důstojník, účastník bojů u Moskvy. Jeho sbor měl vstoupit do průlomu poté, co pěchota prorazí první pásmo německé obrany a zamíří k důležité železniční křižovatce v týlu nepřítele. Tato železniční křižovatka nebyla vybrána náhodou. Procházela tudy jediná cesta zásobující německou armádu. Přerušení této cesty znamenalo ohrožení zásobování celé nepřátelské skupiny. Němci to chápali a kryli uzel samostatnými rezervami, ale sovětské velení počítalo s tím, že při rychlém průlomu rezervy nestihnou včas soustředit síly na potřebném místě. Současně s hlavním úderem byl plánován pomocný útok silami jiné armády, umístěné severněji. Jejím úkolem bylo vázat německé rezervy a zabránit jim v přesunech jednotek z jednoho úseku na druhý. Velitel této armády byl vytrvalý a schopný důstojník, který dokázal ze svých vojsk vytěžit maximum. Jeho armáda měla hrát roli kovárny, zatímco hlavní úder bude kladivem. Utajení příprav bylo dovedeno k dokonalosti. Přesuny vojsk probíhaly výhradně v noci. Kolony techniky se pohybovaly bez světel. Trasy byly předem prozkoumány a rádiové spojení v oblasti budoucího průlomu bylo minimalizováno. Německá rádiová rozvědka pracovala efektivně a sovětské velení to bralo v potaz. Důstojníci dostávali úkoly až v posledních dnech před útokem, podepisovali dokumenty s označením přísně tajné. Vojáci a četaři nevěděli nic až do posledních hodin. Jak dobře se podařilo udržet tajemství, ukazuje samotný průběh operace. Když 9. srpna zahájilo sovětské dělostřelectvo palbu, německé štáby v oblasti průlomu byly zaskočeny. To byla vzácnost v roce 1942. Většinou sovětské operace předcházela německá protiopatření, protože německá rozvědka stihla odhalit přípravy. Tentokrát však neuspěla. To byl první znak toho, že tentokrát by se věci mohly vyvíjet jinak. 8. srpna roku 1942. Do začátku dělostřelecké přípravy zbývají jen hodiny. V lesích západně od spáleného města, v údolích a roklích, v pečlivě ukrytých zákoutích je soustředěno několik desítek tisíc vojáků. Čekají. Někteří spí těžkým spánkem unaveného těla, jiní si potichu zapalují cigaretu, skrývají plamen v dlaních, další píší dopisy domů, možná poslední. Všichni vědí, že zítra něco začne. Ne všichni přesně co,
ale každý cítí, že zítřek nebude jen další den války. Údernou skupinu západního frontu na úseku průlomu tvoří síly 20. armády pod velením generálporučíka Michaila Chozina. Toto jmenování samo o sobě vyžaduje vysvětlení. Chozin byl k srpnu roku 42 postavou rozporuplnou. Na jaře téhož roku velel Leningradskému frontu a nesl přímou odpovědnost za ztrátu druhé úderné armády generála Vlasova v bažinách u Volkovu. Stalin ho odvolal a snížil vodnosti. 20. armáda na západním frontu byla pro něj příležitostí k rehabilitaci. Chozin to věděl a tlačil na své podřízené s odpovídající intenzitou. 20. armáda představovala k srpnu roku 42 silné uskupení. Zahrnovala 6 střeleckých divizí, 3 střelecké brigády a několik samostatných posil. Celková síla armády s přidruženými jednotkami dosahovala přibližně 110 000 mužů. Na 16-kilometrovém úseku průlomu to znamenalo vysokou koncentraci, asi 7 000 vojáků na kilometr fronty, včetně druhé linie a rezerv. Hlavní roli v průlomu první linie německé obrany měly sehrát 2 divize první linie. Střelecká divize 129 pod velením plukovníka Gorodňanského a střelecká divize 305 pod velením plukovníka Dorofejeva. Obě divize prošly zimními boji na západním frontu, měly bojové zkušenosti a utrpěly ztráty, které byly do léta částečně doplněny novými posilami. Doplnění bylo samostatnou kapitolou. V roce 1942 dostávaly sovětské divize vojáky z různých zdrojů, z Uralu, Sibiře, z rozpuštěných jednotek, zranění, kteří se zotavili. Úroveň výcviku byla různorodá. Střelecká divize 129 měla k srpnu roku 1942 asi 8 000 mužů, což bylo přibližně 80% plánovaného stavu. Její velitel, plukovník Alexej Gorodňanský, byl profesionální důstojník, který zahájil válku už v červnu 1941 na jihozápadním směru. Uměl šetřit své lidi, jak to jen šlo v útočných bojích. Nezaháněl je do útoku bez dělostřelecké přípravy a vyžadoval pečlivé průzkumy před každým krokem. Jeho divize měla udeřit na pravém křídle průlomového úseku. Střelecká divize 305 pod velením plukovníka Dorofejeva operovala vlevo. Tato divize měla zajímavou historii vzniku. Byla vytvořena na podzim 1941 v Sibiři, v Novosibirsku a byla převážně sestavena z obyvatel západní Sibiře a Altaje. Sibirské divize měly v Rudé armádě pověst zvlášť odolných, a to ne kvůli nějaké mystice, ale z praktických důvodů. Lidé byli fyzicky zdatní, zvyklí na mráz a les a většinou měli lovecké dovednosti. Uměli se tiše pohybovat, orientovat v terénu a přesně střílet. Druhou línii 20. armády tvořily další 4 divize. Jejich úkolem bylo vstoupit do průlomu poté, co první linie prorazí německou obranu a rozšířit koridor pro zavedení tanků. Významnou roli zde měla sehrát 8. gardová střelecká divize, která měla slavnou historii. Vyrostla z Panfilovovy divize, té, která v listopadu 1941 statečně bránila u Volokolamsku. Po smrti generála Panfilova divize obdržela jeho jméno a status gardové. K srpnu 1942 byla elitní jednotkou s vysokým bojovým duchem, tradicí vytrvalosti a veliteli, kteří prošli těmi nejtěžšími boji. Tankovou pěst operace tvořil 6. tankový sbor generála Andreje Getmana, který čekal v lesích k záloze na vhodný okamžik pro nasazení do průlomu. Getmanovi bylo v roce 1942 43 let. Byl profesionálním vojákem, absolventem Vojenské akademie mechanizace a motorizace. V bojích u Moskvy velel tankové brigádě a jednal obezřetně. Pod jeho velením byl nyní sbor složený ze 3 tankových brigád a motostřelecké brigády. Disponoval 182 tanky, 47 KV-1, 83 T-34 a 52 tanky řady T-70 a T-60. Poměr jednotlivých typů tanků odrážel realitu sovětského tankového průmyslu roku 1942. T-34 byl již uznávaný nejlepší střední tank války, ale nikdy jich nebylo dost. KV-1 byl těžký, dobře pancéřovaný, ale pomalý a mechanicky méně spolehlivý.
Mechanici a řidiči ho neměli v oblibě. Lehké T-70 byly vhodné pro průzkum a pro následování, ale proti německým protitankovým zbraním byly zranitelné. Getman to věděl a plánoval KV použít k průlomu protitankových pozic a T-34 pro rychlý rozvoj úspěchu do hloubky. Letecké krytí operace bylo svěřeno první letecké armádě generálmajora Stěpana Krasovského. K srpnu roku 1942 měla sovětská letecká síla na západním frontu asi 600 letadel různých typů, což bylo výrazně více než o rok dříve. Letecký průmysl přesunutý na východ už nabíral tempo. Krasovský plánoval využít bitevníky Il-2 k přímé podpoře pěchoty, bombardéry k úderům na německé zálohy v Týlu a stíhačky k ochraně pozemních jednotek před německým letectvem. Zvláštní pozornost si zasloužila příprava ženistů. Německá minová pole před první obrannou linií byla hustá. Sovětská rozvědka zaznamenala místy až 1200 min na kilometr fronty. Několik nocí před začátkem útoku se ženíní roty potají přibližovaly k německým pozicím a vytvářely průchody v minových polích a drátěných překážkách. Pracovali ve tmě, pod hrozbou německé palby, s hmaty a rukama. Každá mina byla odstraněna ručně. Do rána 9. srpna bylo v minových polích vyhloubeno 78 průchodů, širokých od 8 do 12 metrů. 78 koridorů smrti, kterými zítra půjde pěchota. Mezi lidmi, kteří čekali na signál v těch posledních hodinách před útokem, byly různé osudy. 20letý seržant z Novosibirsku, povolaný do armády přímo z továrny, 40letý starší rotmistr, který bojoval ještě ve finské válce. Poručík, právě absolvující zrychlený pěší kurz a poprvé na frontě. Politický důstojník, který měl před útokem pronést slova o vlasti a straně a říkal je, protože v ně věřil. Každý se připravoval po svém na to, co mělo začít za úsvitu. Německá strana v těchto hodinách netušila rozsah připravovaného úderu. Štáb 161. Pěší divize v noci z 8. na 9. srpna dostával běžné zprávy z přední linie. Aktivita nepřítele byla mírná. Rozvědčíci hlásili pohyb v sovětském Týlu, ale bez přesných údajů. Divizní rozvědka nedokázala odhalit nereálný počet sovětských sil před svými pozicemi ani fakt soustředění tankového sboru. To byl selhání německé rozvědky, vzácné v roce 1942, a bude to mít vážné následky. 9. srpna roku 1942, 4 hodiny 50 minut ráno. Do nebe nad sovětskými pozicemi najednou vystřelí 3 červené rakety. To je signál. To, co se stane v další vteřině. Lidé, kteří tento okamžik zažili, popisovali stejně, bez ohledu na to, na které straně fronty byli. Země se rozechvěla. Vzduch se proměnil v ohlušující řev, ve kterém nebylo možné rozeznat jednotlivé výstřely. 900 děl a minometů zahájilo palbu najednou na pásu širokém 16 kilometrů. To znamená, že každých 28 metrů této linie zasáhne v 1 sekundu granát. Dělostřelecká příprava trvala 2 hodiny a 40 minut. Nebyl to jen náhodný palební útok, ale pečlivě naplánovaná sekvence zásahů, z nichž každý měl jasný cíl. Prvních 40 minut bylo věnováno potlačení německých děl. Sovětské protidělostřelecké skupiny dopředu lokalizovaly pozice nepřátelské artilérie a těžké houfnice ráže 152 mm systematicky zasahovaly každou nepřátelskou baterii. Německé děla, která měla zastavit sovětskou pěchotu při postupu k zákopům, jedno po druhém umlkla. Dalších 40 minut se palba přesunula přímo na první zákopovou linii. Zde působily plukovní a divizní děla ráže 176 a 122 mm. Jejich úkolem bylo zničit betonové bunkry, likvidovat kulometná hnízda a zřídit stropy krytých úkrytů. Němečtí vojáci v zákopových postaveních se krčili u země a drželi si uši. Někteří omdlévali pod vlivem tlakové vlny, i když nebyli zasaženi přímo. Výbuch těžkého granátu v okruhu 8 až 10 metrů mohl způsobit smrt bez úlomků. Jednoduše zastavil srdce.
Poslední hodina přípravy byla věnována systematickému ničení druhé obranné linie a potlačení rezerv v blízkém týlu. K tomu přibyla palba raketometů, známých jako Katyusy, a gardových minometů BM-13. V oblasti průlomu bylo soustředěno několik divizí raketové artilerie. Salva jedné divize Katyus znamenala vypálení 72 raketních granátů, které pokryly plochu asi 4 hektarů během 8 sekund. Psychologický efekt tohoto zbraně byl tak silný, že němečtí vojáci, kteří se s Katyušami setkali poprvé, často opouštěli své pozice a prchali. To platilo i pro zkušené veterány z Francie a Polska. V 7:30 hodin byla palba přesunuta do hloubky nepřátelských linií. To byl signál pro pěchotu. Vyrazily jednotky 129. a 305. střelecké divize. První vlna útoku čítala přibližně 6 000 vojáků na 16-kilometrovém úseku fronty. Postupovali po průchodech v minových polích, které vyčistili saperové během noci. Šli rychle, ne běželi, ale svižným krokem, držíc mezi sebou rozestupy 3 až 4 metry. Předčasný běh by znamenal vyčerpání ještě před dosažením zákopů. Německá obrana byla na mnoha úsecích potlačena, ale ne zničena. To je zásadní rozdíl. Potlačený kulometný tým znamená, že je přitlačen k zemi a momentálně nestřílí. Jakmile se ovšem dělostřelecká palba přesune dál, tým se zvedne, otočí zbraň a zahájí palbu. To se stávalo na některých místech. Na pravém křídle 129. divize přežil německý kulomet MG-34 na jižním okraji vesnice Vasilky. Posádka vyčkala palbu v hlubokém krytu a pak zahájila boční palbu na postupující jednotky. První minuty systematicky likvidovala vojáky, dokud jí nepřikryl palbou přidělený dělostřelecký divizion. Na levém křídle v pásmu 305. divize byla situace jiná. Německá obrana byla zde potlačena výrazněji. Zřejmě byly pozice méně opevněné. První zákop byl dobyt za 20 až 25 minut od začátku útoku. Velitel pluku, podplukovník Semjon Krivošejev, později hlásil: němečtí vojáci v první zákopové linii byli buď zabiti, nebo natolik otřeseni, že nemohli klást odpor. Někteří se vzdali přímo v krytech, hluší a dezorientovaní. Do 10. hodiny ráno byla první linie německé obrany na hlavním směru průlomu prolomena. Stalo se to rychleji, než očekávali i optimisté ve štábu západního frontu. Velitel ihned informoval nadřízené. Velitel frontu, který sledoval průběh bitvy osobně, podle hlášení reagoval obezřetně. Početné zkušenosti z roku 1942 ukazovaly, že průlom často znamenal jen průnik na 1 až 2 kilometry, po kterém postup ztroskotal. Tentokrát však přišlo přesvědčivé potvrzení. K poledni 9. srpna sovětské jednotky postoupily do hloubky od 6 do 8 kilometrů na úseku širokém asi 12 kilometrů. To byl skutečný průlom, nikoli jen průnik, kdy byla německá obrana roztržena na kusy a za ní se otevřel nezabezpečený prostor. Velitel vydal rozkaz k nasazení 6. tankového sboru. Tanky se do průlomu pustily kolem 1 hodiny odpolední. Kolony tanků T-34 a KV-1 postupovaly průchody vyraženými v německých postaveních, obcházely krátery a zničené kryty. Pro pěchotu, která cestu připravovala od rána, to byl nezapomenutelný pohled. Jeden z účastníků bojů, velitel střelecké roty poručík Viktor Mališev, zaznamenal do deníku: když kolem nás projeli tanky, v očích kluků bylo něco, co jsem předtím neviděl. Ne radost, ani úleva, spíš pocit, že to nejhorší je za námi. Velitel sboru vedl jednotku osobně v čele, což bylo v rozporu s pravidly velení. Obvykle velitel nemá být v první linii, ale řídit z bezpečné pozice. On však věřil, že v okamžiku průlomu je potřeba rozhodovat vteřinami, ne čekat na hlášení z předních linií. V prvních hodinách se tento přístup osvědčil. Když narazili na improvizovanou německou zábranu u vesnice Tymkova, tvořenou 2 protitankovými děly, velitel okamžitě změnil směr hlavní kolony, aniž by zpomalil postup. Do večera 9. srpna 6. tankový sbor postoupil o 22 kilometrů od výchozích pozic. To byl vynikající výsledek za jeden den bojů.
Německá fronta byla roztržena. Do vzniklé mezery široké asi 15 kilometrů se vrhla nejen tanková technika, ale také motorová pěchota na nákladních vozech. Německé štáby přijímaly hlášení o sovětských tancích na různých místech. Bojiště se rozpadlo na desítky samostatných střetnutí. Ve štábu německé 9. armády panovalo večer 9. srpna napětí, blížící se zmatení. Velitel, když obdržel první zprávy o průlomu, zprvu nevěřil jeho rozsahu. Když uvěřil, začal jednat. Okamžitě požádal o zálohy a zároveň vydal rozkaz jednotkám blízkým průlomu, aby se pevně drželi a vytvořili kruhovou obranu do příchodu posil. Rozkaz byl správný, ale zálohy zatím nebyly k dispozici a sovětské tanky už postupovaly německými zády, vyvolávaly paniku v zadních jednotkách, ničily zásobovací kolony a štábní skupiny. První den operace skončil tak, jak se žádný jiný sovětský útočný den toho léta neskončil. Průlom se podařil, tanky byly v loupce, německá fronta roztržena. Ale válka nekončí po jednom úspěšném dni. Nepřítel je stále živý, zkušený a odhodlaný. Už následující ráno začne dělat to, co umí nejlépe. Protiútoky, zacelování děr a vytváření nových obranných linií z dostupných zdrojů. Následující dny budou zkouškou schopnosti sovětského velení rozvíjet úspěch, což je zcela jiná dovednost než samotné prorážení obrany. 10. srpna 1942 roku za úsvitu v oblasti Kalininu stál 6. tankový sbor na dosažených pozicích. Motory pracovaly na volnoběh. Posádky doplňovaly palivo z nádrží, které přivezli zásobovači přes noc. Před nimi se rozkládala roztržená německá fronta, za níž se otevíral prostor. Za nimi pěchota, která sotva držela krok s tanky a táhla za sebou dělostřelectvo po rozbitých polních cestách. Právě v tomto okamžiku, kdy se zdálo, že úspěch je jasný a stačí jen pokračovat v tlaku, začíná to nejtěžší. Protože Němci už nejsou ti, co byli ráno předchozího dne. Probrali se a jsou odhodlaní. Noc z 9. na 10. srpna německé velení využilo maximálně. Velitel bez čekání na povolení shromažďoval všechny dostupné síly v dosahu průlomu. Z oblasti Rževa byly staženy jednotky 121. pěší divize a přesunuty nočním pochodem asi 40 km na jih po rozbitých cestách. Z rezerv 9. armády vyrazil 328. pěší pluk. Samostatné saperové a protitankové prapory, které odpočívaly v týlu, dostali rozkaz okamžitě se přesunout na linii řeky Gat, přirozenou obrannou hranici, kterou Němci rozhodli využít jako základ nové obranné linie. Řeka Gžat na tomto místě není ani široká, ani hluboká, ale její nivy jsou bažinaté, brodů je málo a břehy jsou dost strmé na to, aby zastavili tanky bez speciálních přepravních prostředků. Němečtí saperové do rána 10. srpna obsadili všechny známé brody a přechody, rozmístili protitankové dělo přímo u vody a připravili se na setkání se sovětskými tanky. Šlo o improvizaci složenou z toho, co bylo právě po ruce. Ale německá armáda roku 1942 uměla improvizovat lépe než téměř jakákoliv jiná armáda na světě. Velitel obdržel zprávu o německé linii na Gžati kolem 8 hodiny ráno 10. srpna. Rozhodl se rychle. Neútočit přímo na dobře opevněné přechody, ale hledat nezajištěné brody na bocích. Průzkumné tanky a motocyklisté se rozptýlili podél řeky a zkoumali obranu. K poledni průzkumníci 2. tankové brigády našli brod u vesnice Karkova. Němci tam nestihli dorazit. Brigáda řeku překročila za 2 hodiny, přičemž ztratila 3 tanky T-34 na druhém břehu. Tam sice byli němečtí protitankoví vojáci, ale jen málo a rychle je přemohli. Překročení k Žatě otevřelo cestu do vnitrozemí, ale sovětské postupy narazily na problém, který vojenská věda nazývá krizí zásobování. Tanky prošly během 2 dnů asi 25 kilometrů terénem nevhodným pro těžkou techniku. Polní cesty se proměnily v koleje. Těžké tanky KV-1, vážící každý 47 tun, se propadaly do země až po pásy. Několik vozidel uvízlo a bylo opuštěno. Ne proto, že by bylo zasaženo, ale protože je nebylo možné vytáhnout. Palivo se spotřebovávalo rychleji, než se plánovalo. Zásoby munice ubývaly. Současně na bocích průlomu rostl tlak.
Němci na severním křídle v oblasti Zubcova zahájili aktivní protiofenzívy proti sovětským jednotkám, které kryly koridor průlomu. Tam působila sovětská 51. střelecká brigáda pod velením plukovníka Michaila Bušina. Malá jednotka, asi 4000 mužů, měla držet křídlo na délce 18 kilometrů. To bylo fyzicky nemožné. 18 kilometrů na 4000 lidí znamenalo obranu bez souvislé linie zákopů, pouze samostatné opěrné body s mezerami mezi nimi. Německý protiútok u vesnice Prudy 11. srpna málem zavřel hrdlo průlomu. Batalionová skupina ze 121. pěší divize prorazila až k silnici, po níž proudilo zásobování 6. tankového sboru a asi 3 hodiny ji kontrolovala. Kolona sovětských nákladních vozů s municí se dostala pod palbu. Několik vozidel schořelo, ostatní se otočila zpět. Bušin vyslal do protiútoku poslední rezervu, rota automatických zbraní a 2 tanky T-34 přidělené brigádě. Němce vytlačili, silnici obnovili, ale trvalo to 6 hodin a stálo to stovky mrtvých a raněných. Na jižním křídle průlomu působila 273. střelecká divize pod velením plukovníka Ivana Smolina. Její situace nebyla o nic lepší. Německé jednotky, které byly po počátečním průlomu odříznuty a ocitly se v poloobklíčení, se nevzdaly. Probojovávali se na západ k vlastním a přitom nevyhnutelně naráželi na sovětské zábrany na bocích. Smolin hlásil, že jeho divize během 11. srpna odrazila 7 různě silných protiútoků, od výpadů na úrovni Čet po útoky s podporou 2 až 3 tanků. K večeru v některých rotách zůstávalo jen 40 až 50 mužů místo běžných 150. V samotném koridoru průlomu se bojovalo o každou vesnici. Německé zálohy, štábní jednotky, stavební prapory, protiletadlové jednotky, všichni, kdo stáli v cestě sovětským tankům, dostali rozkaz držet se a drželi se. Vesnice Afanásjeva, kterou z vojenské geografie nikdo neplánoval jako uzel odporu, se stala místem boje, který trval celý den 11. srpna. Bránila ji smíšená skupina německých vojáků posílená 2 protitankovými děly PAK-36. Tato děla stačila k zničení 5 sovětských tanků, než byla vesnice dobyta. 12. srpna začalo tempo sovětského postupu klesat. Bylo to nevyhnutelné. 6. tankový sbor do té doby prošel asi 30 kilometrů od výchozích pozic. Podle zprávy velitele bylo nenávratně ztraceno 41 tanků a dalších zhruba 30 vyžadovalo opravy. Lidské ztráty v motostřelecké brigádě přesáhly 1000 mrtvých a raněných za 3 dny bojů. Šlo o velké ztráty, ale ne katastrofální. Sbor si zachoval bojovou schopnost a schopnost postupovat dál. Problém byl jinde. Pěchota 1. sledu, 129. a 305. divize byla 12. srpna vyčerpaná na maximum. 3 dny nepřetržitých bojů s minimem spánku a nepravidelným zásobováním si vybrali svou daň. Velitelé hlásili: lidé usínají za pochodu, munice je na hraně. Ztráty důstojnického sboru jsou zvlášť vysoké. Poručíci a kapitáni padali první, když vedli vojáky do útoku. V 129. divizi z 27 velitelů rot jich k 12. srpnu přežilo 14. Ostatní byli zabiti nebo zraněni. Velitel, sledující situaci z velitelského stanoviště, rozhodl nasadit do boje 2. sledu. Do průlomu poslal 8. gardovou Panfilovskou divizi, kterou si schovávali právě pro takový okamžik. Přítomnost čerstvé gardové divize na špici útoku dala dočasný impuls postupu. 13. srpna gardisté dobyli vesnice Gliatkova a Sorokina a postoupili o 4 kilometry. Už následující den ale narazili na organizovaný odpor. Do té doby si nepřítel stihl vybudovat novou obrannou linii. Boje v hlubinách německé obrany odhalily problém, který pronásledoval sovětské útočné operace po celý rok 1942. Spojení. Radiostanice přestávaly fungovat, kurýři umírali na cestě, telefonní kabely se pod palbou přerušovaly. Výsledkem bylo, že velitelé divizí často nevěděli přesné postavení sousedních jednotek. Velitelé tanků ztráceli spojení s pěchotou, která je měla kryt. Dělostřelectvo střílelo na souřadnice,
které se během doby, než přišel rozkaz po drátech, staly neaktuálními. Nešlo o zbabělost nebo nekompetentnost jednotlivců, ale o systémový problém, který nebylo možné vyřešit během několika dní postupu. Přesto ke konci 14. srpna sovětské jednotky udržely průlom, hluboký od 25 do 30 kilometrů a široký asi 20 kilometrů. Šlo o skutečný úspěch. Území získané od nepřítele, koridor v německé obraně. 14. srpna 1942 roku velitelství 9. německé armády ve městě Sychovka. Velitel stojí nad mapou a sleduje, co se stalo s jeho frontou za 5 dní. Červené šipky sovětského průlomu pronikají do vnitrozemí na 30 kilometrů. Hrdlo koridoru má asi 20 kilometrů na šířku. 2 německé divize jsou prakticky rozděleny. Jejich zbytky bojují v poloobklíčení. Železniční trať Ržev-Vjazma je ohrožena. Pokud sovětské tanky dorazí do Sychovky, což je asi 15 kilometrů od špice útoku, zásobování celé skupiny Urževa padne. Velitel nestrácí hlavu, to není jeho styl. Pracuje rychle, tvrdě a bez sentimentu. Za 5 dní od začátku sovětského postupu už stihl udělat to, co jiný velitel za 10 dní. Složil z rozptýlených jednotek nový front, uzavřel nejnebezpečnější směry a zorganizoval zásobování obklíčených skupin vzduchem. Teď potřebuje víc, protiútok. K tomuto okamžiku má konečně rezervy. Po obdržení zprávy o průlomu u zničeného města reagoval okamžitě. 4. tanková divize generála Eberbacha, která byla v záloze skupiny Armád Centrum, dostala rozkaz přesunout se do oblasti Sychovky. Šlo o vážnou jednotku, asi 150 tanků, včetně modelů PZ-3 a PZ-4 s dlouhými kanóny, schopnými rovněž čelit sovětským tankům T-34. Divize přijížděla po částech, ale už 12. srpna se její přední bataliony soustředily západně od Sychovky. Současně velitel formoval útočné skupiny z dostupných sil. Německá taktika vytváření bojových skupin se zde ukázala v plné síle. Bojová skupina Monteifel, pojmenovaná po svém veliteli podplukovníku Hassovi von Monteifelovi, budoucímu generálovi a jednom z nejlepších tankistů Wehrmachtu, shromáždila pod svým velením motocyklový batalion, tankovou rotu, baterii útočných děl a 2 pěší bataliony. Celkem asi 2000 mužů a 20 kusů obrněné techniky. Malá, ale soudržná a pohyblivá jednotka pod velením zkušeného důstojníka. V roce 42. byl Monteifel 45 let starý profesionální voják, který již bojoval ve Francii a severní Africe. Měl jen 160 cm, což mu vyneslo přezdívku Malý Monteifel. Tento handicap však vyvažoval železnou energií a agresivním taktickým myšlením. Jeho skupina dostala úkol zaútočit na severní část průlomu sovětské obrany, konkrétně tam, kde 51. střelecká brigáda s obtížemi držela svůj post. 15. srpna Monteifel zaútočil za úsvitu bez předchozí dělostřelecké přípravy. Němci se jí záměrně vzdali, aby zachovali prvek překvapení. Sovětské pozice u vesnice Nikolskaja byly napadeny současně zepředu i z boku. Velitel Bůšin nasadil všechny dostupné síly, ale nerovnováha sil byla zřejmá. Dopoledne vesnice padla. Němci obsadili cestu a vytvořili průlomový koridor, který znovu pevně ovládli, tentokrát lépe než dříve. O této situaci byla velení hlášena ve 3 hodiny odpoledne téhož dne. Situace byla kritická. Pokud Němci udrží cestu déle než 1 den, 6. tankový sbor bude bez zásobování hluboko v zadních liních nepřítele. Velitel proto kontaktoval vyšší velení. Rozhovor byl krátký a rozhodný. Bylo nařízeno obnovit kontrolu nad cestou za každou cenu a zároveň pokračovat v tlaku na Sychovku, aby se zabránilo přesunu nepřátelských sil na křídlo. Obnova kontroly nad cestou trvala téměř 2 dny. 8. gardová divize se přemístila z hlavního směru a udeřila na Monteifelovu skupinu z východu. Současně zbylé jednotky 51. brigády zaútočily ze severu. Monteifel se ocitl mezi 2 ohni. 16. srpna
po ztrátě asi 300 mužů a 7 kusů obrněné techniky se stáhl organizovaně, bez paniky, krytý zadními bojovými skupinami. Profesionální přístup k ústupu byl stejně vysoký jako při útoku. Zatímco se boje na severním křídle rozvíjely, hlavní úder připravoval velitel Model. Jeho plán nespočívával pouze v navrácení ztracených pozic, což by bylo příliš nákladné. Chtěl uzavřít průlom u základu, obklíčit 6. tankový sbor a sovětské divize, které již pronikly do oblasti Breš. K tomu byly potřeba současné údery na obou křídlech průlomu, tedy ze severu i z jihu, které by se setkaly. Jih měl zasáhnout Monteifelův protějšek, založený na 5. tankové divizi generála Feckera. Tato divize dorazila do oblasti později než 4. tanková, protože její transporty byly zpožděny kvůli omezené kapacitě železnic. K 16. srpnu se soustředila v oblasti Karmanova a byla připravena k útoku. Fecker disponoval asi 80 tanky a 2 pěšími pruky. Jeho úkolem bylo zaútočit na jižní část průlomu, prorazit k poškozenému městu a spojit se skupinou útočící ze severu. Sovětské velení však německý záměr odhalilo. Letecká a agenturní rozvědka zaznamenala soustředění nepřátelské obrněné techniky u Karmanova. Velitel na základě této hrozby rozhodl o preventivním útoku. 17. srpna sovětské jednotky sami zaútočily v oblasti Karmanova, aby vrazili klín mezi 5. tankovou divizi a pěší jednotky, které ji kryly na křídle. Bitva u Karmanova 15. až 18. srpna se stala jedním z nejkrvavějších střetnutí celé operace. Na poli o rozloze přibližně 8x10 kilometrů probíhaly po 2 dny tankové útoky, protiútoky a boje o vesnice, které několikrát přecházely z jedněch rukou do druhých. Vesnice Puškina byla 18. srpna dobyta a ztracena hned 3krát během jediného dne. Německé tanky s dlouhými 75 mm kanóny efektivně zasahovaly na dálku od 800 do 1000 metrů, vyřazovaly sovětské tanky T-34. Sovětské posádky reagovaly útoky na krátkou vzdálenost, kde výhoda dlouhých hlavní byla vyrovnána. Fecker však nedokázal uskutečnit plánovaný úder na průlomovou oblast. Sovětské útoky ho donutily přejít do obrany a věnovat pozornost vlastnímu křídlu místo obkličování nepřítele. Modelův plán uzavřít průlom u základu tak nevyšel. Šlo o klíčový moment celé operace. Němci měli prostředky a záměr zničit sovětské jednotky v průlomu, ale neuspěli, protože sovětské velení jednalo včas a efektivně. Model, když pochopil, že obklíčení nebude možné, změnil úkol. Zastavit sovětský postup a vytvořit pevnou obrannou linii, která by znemožnila další postup směrem ke Kychovce. 19. a 20. srpna soustředil 4. tankovou divizi na přímých přístupech k městu. Němci zde vytvořili protitankovou linii s dělostřeleckými postaveními rozmístěnými na 6 kilometrech fronty. Více než 6 děl na kilometr, což činilo přímý útok téměř sebevražedným. Velitel, který obdržel zpravodajské údaje o této linii, oznámil velení, že průlom k Sychovce není možný bez masivní dělostřelecké podpory. Velení požádalo o dodatečnou dělostřeleckou sílu, ale rezervy nebyly k dispozici a tak bylo nutné využít stávající prostředky. Toto byl moment, kdy ofenzivní snaha narazila na své limity. Sychovka zůstala nedosažitelná, ale to, co sovětské jednotky již získaly, bylo možné udržet. Právě o to nyní šlo. O obranu Zubcova, Karmanova a samotného poškozeného města. Boje o tato města se staly závěrečným a nejkrvavějším akordem celé operace. 21. srpna roku 1942 bylo sovětské tažení na Sychovku zastaveno. 6. tankový sbor byl vyčerpaný, ne zlomený, ale bez dalších ofenzivních možností. Rezervy nebyly k dispozici. Zdálo se, že operace vyhasíná. Ale velitel viděl na mapě něco jiného. Existovaly 2 města, která Němci drželi jako klíčové body obrany na křídlech průlomu. Zubcov na severu a Karmanov na jihu. Dokud byla v německých rukou,
sovětský výběžek byl zranitelný. Dokud byla tato města obsazena nepřítelem, nebylo možné prohlásit vítězství. Velitel se rozhodl je dobít obě. Zubcov ležel na soutoku řek Volhy a Vazuzy. Šlo o malé město s asi 5000 obyvateli před válkou, s dřevěnými domky, několika kamennými budovami v centru a mlýnem na břehu. K srpnu 42. z města zbylo málo. Rok okupace a neustálé dělostřelecké ostřelování si vybrali svou daň. Přesto mělo město mimořádný vojenský význam. Ten, kdo držel Zubcov, ovládal přechody přes Volhu a mohl ohrozit křídlo jakékoliv skupiny operující jižněji. Němci si tohoto významu byli vědomi, stejně jako sovětské velení. K 21. srpnu zde bránili jednotky 23. pěší divize generála Helmutu Scharnhorsta a zbytky několika praporů, které se sem stáhly po průlomu 9. srpna. Celkem asi 6 000 mužů s dělostřelectvem, minomety a několika útočnými děly. Němci proměnili každý kamenný dům v opěrný bod, minovali přístupy a pokryli ulice palbou. Zubcov se připravoval stát malým Stalingradem na Volze. Útok na Zubcov byl svěřen 30. armádě generálporučíka Lilušenka, téže, která na začátku operace působila na severu a zadržovala nepřátelské rezervy. Nyní měla za úkol dobít městské opevnění. Lilušenko soustředil proti Zubcovu 156. a 238. střeleckou divizi, dohromady asi 16 000 mužů, a podpořil je 2 dělostřeleckými pluky a samostatným tankovým praporem s 21 tanky. První útok 22. srpna selhal. Sovětská pěchota pronikla do městských čtvrtí, postoupila 2 až 3 bloky od okraje, ale byla zastavena hustou palbou z oken a sklepů. Německá taktika městských bojů spočívala v obraně každé budovy jako pevnosti, křížové palbě na ulicích a protiútocích malými skupinami přes průchody ve zdech. Fungovalo to účinně. Sovětské tanky v městských ulicích bez pěší podpory Němci ničili z protitankových zbraní a plamenometů z vyšších pater budov. Lilušenko proto změnil taktiku. Místo přímých útoků po ulicích zvolil průniky přes dvory a zahrady. Místo masivních útoků velkými jednotkami nasadil útočné skupiny po 20 až 30 lidech, každou se svým ženistou, kulometčíkem a 2 až 3 samopálníky. Dělostřelectvo dostalo za úkol nejen ostřelovat čtvrti, ale systematicky ničit konkrétní budovy před každou skupinou. Šlo o pomalou, krutou, ale jedině funkční metodu městského boje. Dne 23. srpna se útočné skupiny probojovaly do centra Zubcova. U kamenné budovy bývalého okresního výboru Němci zřídili důležitý opěrný bod, 3 patra, silné zdi a sklep propojený podzemní chodbou s okolními budovami. Přímý útok byl nemožný. Velitel útočné skupiny, starší poručík Nikolaj Gromov, učinil rozhodnutí, které bylo později v hlášeních označeno za vzorové. Jeho jednotka umístila výbušninu do sklepního okna na zadní straně budovy, zatímco 2 družstva předstírala útok zepředu, aby odvedla pozornost německého garnizónu. Výbuch zbořil polovinu prvního patra. Němci ustoupili podzemní chodbou, opěrný bod padl. Do večera 24. srpna byl Zubcov očištěn od německých vojsk. Přesně řečeno z toho, co z něj zbylo. Z více než 500 předválečných domů přežilo méně než 40. Ztráty 30. armády při útoku činily přibližně 3200 vojáků, mrtvých a raněných za 3 dny bojů. Německý garnizon ztratil asi 1800 mužů, dalších asi 400 padlo do zajetí. Zbytek se probil z obklíčení a stáhl na sever. Zatímco Zubcov hořel, na jihu zuřil stejně tvrdý boj o Karmanovo. Tato městská osada byla menší než Zubcov, s asi 3000 obyvateli před válkou. Ale její význam pro německou obranu byl ještě větší. Karmanovo leželo na cestě spojující německé jednotky na jižním křídle Rževského výběžku. Ztráta Karmanova znamenala přerušení spojení a hrozbu obklíčení celého armádního sboru. Němci bránili Karmanovo silami 102. pěšího pluku za podpory 12 útočných děl. Tyto útočné kanóny, stroje bez věže s nízkým profilem a silným kanónem, byly ve městě velmi účinné. Bylo je těžké zasáhnout tankovými zbraněmi kvůli jejich nízké výšce
a jejich 75-metrové dělo proráželo sovětské tanky na druhé straně. Sovětské jednotky zaútočily na Karmanovo ze 3 stran. 188. a 180. divize, posílené 27 tanky samostatného tankového pluku, obklopovaly osadu ze severu a východu. Ze jihu tlačila 326. pěší divize plukovníka Nemudrého. Velitel osobně sledoval průběh bojů o Karmanovo a 2krát dne 22. srpna volal, aby urychlil dobytí osady. Boj o Karmanovo trval od 22. do 27. srpna, 6 dní nepřetržitého utrpení. Osada několikrát přecházela z rukou do rukou. Dne 23. srpna sovětské jednotky pronikly do severní části Karmanova, obsadily několik bloků domů, ale byly vyhnány noční protiútokem německého záložního praporu. Dne 25. srpna se situace opakovala na jižním okraji. Pronikli, upevnili se v několika domech, ale po protiútoku z boku ustoupili. Přelom nastal dne 26. srpna. Sovětské dělostřelectvo po dobu 4 hodin systematicky ničilo německé opěrné body čtvrť po čtvrti. Poté zaútočila pěchota. Velitel praporu 188. divize, major Fjodor Tkačenko, vedl své muže přes hořící trosky podél řeky Derži, kde byla německá obrana nejslabší. Jeho prapor se dostal do týlu hlavního německého opěrného bodu v centru osady. Německý garnizón, ohrožený obklíčením, začal ustupovat. Dne 27. srpna bylo Karmanovo zcela osvobozeno. Němci se stáli na západ, odnášejíc raněné a stačili zničit sklady munice. Výbuch měl takovou sílu, že byl slyšet na 20 kilometrů. Sovětské ztráty při dobytí Karmanova činily asi 4 000 mrtvých a raněných. Německé nejméně 2 000 zabitých plus opuštěná technika a zbraně. Dobytí Zubcova a Karmanova uzavřelo boky sovětského výběžku. Průlom už nebyl jen klínem v německé obraně. Stal se pevně vymezeným a chráněným můstkem s opěrnými body na křídlech. Němci ztratili 2 klíčové uzly své obrany. Rževský výběžek se zmenšil a frontová linie se posunula na západ. Operace se blížila ke svému závěru. Dne 27. srpna roku 1942 bylo Karmanovo dobyto, Zubcov dobyt. 6. tankový sbor stál na dosažených pozicích zhruba 30 kilometrů od výchozích linií. Aktivní fáze operace skončila. Velitel sledoval mapu a hodnotil, co bylo získáno, co zůstalo nedobyto, co to stálo a co to přineslo. Vojenské hodnocení výsledků operace je chladné a přesné. Nezakládá se na pocitech nebo na nadsazených hlášeních, ale na kilometrech, divizích, ztrátách a strategických důsledcích. Podívejme se na to společně. Územní výsledek operace byl takový, že sovětské jednotky postoupily do hloubky od 25 do 30 kilometrů na úseku širokém asi 40 kilometrů. Osvobozená oblast měla přibližně 800 km čtverečních. Pro představu, to je zhruba dvojnásobek rozlohy Moskvy v hranicích roku 1942. Bylo osvobozeno několik desítek obcí, včetně pogořelého Gorodišča, Zubcova a Karmanova. Frontová linie se posunula na západ a rževský výběžek se výrazně zmenšil. Ale území není to hlavní. Hlavní je, co se stalo s německými jednotkami. Ztráty nepřítele byly v sovětských hlášeních tradičně nadhodnocovány v horečce boje. Skutečné německé ztráty, obnovené podle archivních dokumentů, jsou však výrazně nižší, ale stále značné. Za období od 9. do 27. srpna ztratila 9. armáda asi 22 000 mužů mrtvých a raněných. Dalších asi 4 000 padlo do zajetí. Celkem tedy z boje vypadalo za 19 dní 26 000 mužů. To byly velmi vážné ztráty pro jednu armádu za tak krátkou dobu. Pro srovnání, ztráty Wehrmachtu na celém sovětsko-německém frontu za srpen 1942 činily přibližně 120 000 mrtvých a raněných. 9. armáda tak sama nesla více než 20% z celkových ztrát na východním frontu za ten měsíc. To nebyla drobnost, ale krvavá rána, kterou model okamžitě pocítil.
Ztráty na technice u Němců byly rovněž značné. Podle sovětských údajů, částečně potvrzených ukořistěnými dokumenty, bylo zničeno nebo zajato asi 120 děl a minometů, 47 tanků a útočních kanónů, asi 80 vozidel a tahačů. Byly také ukořistěny sklady s municí, pohonnými hmotami a potravinami. To nebyla katastrofa pro německou armádu, ale bolestivá ztráta, kterou bylo nutné doplnit. A doplňovat ztráty v roce 1942 bylo stále obtížnější. Nyní o sovětských ztrátách. Zde je třeba být upřímný. Operace byla nákladná pro západní a Kalininský front. Nevratné ztráty, mrtví, zemřelí na následky zranění, nezvěstní, dosáhly asi 30 000. Dalších asi 45 000 tvořily zdravotní ztráty, ranění a nemocní. Celkem tedy z boje vypadlo 75 000 mužů. To je více než německé ztráty v absolutních číslech. Ale poměr ztrát, přibližně 3:1 ve prospěch obránců, byl pro útočnou operaci léta 1942 zcela běžný. Pod Charkovem v květnu padlo 270 000, zde 75. Rozdíl zásadní. Ztráty na tancích u sovětské strany činily asi 150 vozidel nenávratně a dalších asi 80 potřebovalo střední a generální opravy. 6. tankový sbor měl ke konci operace v bojové pohotovosti asi 30% původního stavu, tedy zhruba 55 funkčních tanků ze 182. Sbor potřeboval doplnění a odpočinek. Velitel o tom otevřeně informoval, bez zkrášlování. Byl známý svou upřímností, což v roce 1942 nebylo běžné. Strategický výsledek operace přesahoval pouhé získané kilometry a potopené tanky. Hlavní, čeho sovětský úder pod pogořelým Gorodištěm dosáhl, bylo přesně to, co plánoval při přípravě. Skupina armád Střed neodevzdala na jih ani jednu divizi v období od 9. do 27. srpna. Navíc Hitler byl nucen přesunout k modelu 4. a 5. tankovou divizi z rezervy skupiny armád Střed. Tyto divize se nedostaly ke Stalingradu, ale uvízly u Rževa. Náčelník německého generálního štábu, generálplukovník Franz Halder, zaznamenal ve svém známém válečném deníku poznámku z 12. srpna 1942. Její smysl byl jasný. Situace na úseku 9. armády vyvolává vážné obavy. Přesun rezerv z jiných úseků fronty je nevyhnutelný. Velitel byl člověkem opatrným ve svých hodnoceních a právě proto měl výraz vážný v jeho deníku velkou váhu. O něco více než za měsíc a půl bude odvolán, mimo jiné kvůli příliš pesimistickým odhadům situace. V srpnu roku 1942 však jeho pesimismus ohledně středního úseku fronty byl zcela opodstatněný. Úspěch operace měl také konkrétní taktický rozměr, který často zůstává ve stínu obecných hodnocení. Dobytí Zubcova změnilo konfiguraci fronty tak, že sovětské jednotky získaly výhodný výchozí prostor pro další operace na rževském směru. Právě z tohoto prostoru v listopadu 1942 začala operace Mars, druhý velký sovětský úder na rževský výběžek. Bez Zubcova v rukou Sovětů by byla operace Mars mnohem obtížnější. Pogorelo-gorodišťanská operace připravila půdu pro další kolo bojů. Velitelé dostali své ocenění. Velitel, kterému operace dávala šanci napravit reputaci po nezdaru u Volchova, byl po skončení operace navržen na řád Rudého praporu. Jiný velitel získal řád Rudé hvězdy a byl doporučen k povýšení, aby se o rok později stal velitelem tankové armády. Velitel 30. armády, která dobyla Zubcov, obdržel řád Suvorova 2. stupně, jednu z prvních cen tohoto řádu, založeného v červenci 1942. Po válce jeden z nejvýznamnějších sovětských velitelů stručně a přesně zhodnotil operaci. Úkolem bylo vázat síly skupiny armády Střed a nedovolit přesun rezerv na jih. Tento úkol byl splněn. Teritoriální úspěch byl skutečný, i když ne tak rozsáhlý, jak se původně plánovalo. Sychovku se nepodařilo dobít, rževský výběžek nebyl odříznut. To jsou fakta. Ale v létě 1942, kdy každý sovětský úspěch byl vzácností,
a každá německá divize vázaná na střední úsek znamenala menší tlak na Stalingrad, to mělo skutečnou, měřitelnou hodnotu. Existují vítězství, která si historie pamatuje navždy. Stalingrad, Kursk, Berlín. Jejich názvy se staly symboly a jejich data zná každý školák. Pak jsou ale vítězství, která historie jakoby přehlíží. Ne proto, že by byla nevýznamná nebo nepravá, ale protože vždy stála v pozadí něčeho výraznějšího, většího a vhodnějšího pro oficiální vyprávění. Pogorelo-Gorodiščenská operace je právě takovým vítězstvím. Abychom pochopili, proč byla zapomenuta, musíme porozumět tomu, jak funguje válečná paměť. Prvním důvodem zapomnění je časový kontext. Operace probíhala od 9. do 27. srpna 1942, tedy v době, kdy celý svět sledoval Stalingrad. 6. armáda se tlačila k Volze a 23. srpna německé tanky dorazily k jejímu břehu severně od města. Ve stejný den německé letectvo podniklo masivní nálet, do kterého bylo zapojeno asi 600 letadel. Město hořelo, Volha hořela. Kouř byl vidět na desítky kilometrů daleko. V takovém apokalyptickém pozadí se úspěch sovětských jednotek v lesích Kalininské oblasti ztrácel jako zápalka vedle požáru. Sovětská propaganda v srpnu 1942 nemohla hlasitě oslavovat lokální úspěch u Pogoreloho Gorodišče z velmi prostého důvodu. Znamenalo by to přiznat, že jinde panuje katastrofa. Nelze vyhlásit vítězství dobytím Zubcova, když současně Němci dosahují Volhy a útočí na Kavkaz. Logika válečné propagandy je krutá. Dobré zprávy se zveřejňují jen tehdy, když je lze prezentovat v pozitivním kontextu. V srpnu 1942 takový kontext nebyl. Druhým důvodem je, že operace nezapadala do pohodlného schématu sovětské vojenské historiografie. Toto schéma vypadalo přibližně takto. Rok 1941 – ústup a hrdinství. Rok 1942 – zlom u Stalingradu, pak už jen postup vpřed. V tomto schématu nebylo místo pro operaci, která byla zároveň úspěchem i neúplným úkolem. Sychovka nebyla dobyta, Rževský výběžek nebyl odříznut. Formálně tedy cíle nebyly splněny. Jak to pak učit v učebnicích? Snazší bylo soustředit se na Stalingrad a vyhlásit ho hlavní událostí druhé poloviny 1942, což se také stalo. Třetím důvodem je osud samotného Rževského směru v sovětské historiografii. Rževská bitva jako celek byla tématem nepohodlným. Trvala od října 1941 do března 1943, téměř půl druhého roku. Sovětské ztráty na Rževském výběžku se odhadují na 1 až 1 300 000 mrtvých, raněných a zajatých. To je ohromující číslo. Mluvit o něm nahlas v sovětské době znamenalo zpochybňovat cenu vítězství a kvalitu velení. Proto byl Ržev systematicky a důsledně opomíjen. Pogorelo-Gorodiščenská operace tak zmizela spolu s celou rževskou tématikou. Jeden z významných sovětských básníků, který bojoval právě na Rževském směru, napsal jedno z nejdojemnějších válečných básní o druhé světové válce, psanou z pohledu vojáka padlého v těchto bojích. Známý byl tím, že psal z vlastní zkušenosti, ale ani jeho hlas nezpůsobil, že by se rževská tématika stala součástí oficiální válečné paměti. Byla příliš nepohodlná, příliš mnoho otázek vyvolávala. Čtvrtým důvodem zapomnění je osobní. Po válce jeden z nejvýznamnějších sovětských velitelů napsal paměti, v nichž operacím na Rževském směru věnoval minimum pozornosti. Operace Mars, listopadový útok 1942, který skončil neúspěchem, je v jeho pamětech téměř opomenut. Pogorelo-Gorodiščenské operaci věnoval jen několik odstavců. Byl to člověk, který uměl řídit svou reputaci stejně dobře jako armády. Zaměřovat pozornost na operace s jen částečným úspěchem nebylo v jeho zájmu a tak tyto události zůstaly ve stínu. Německá strana také nespěchala s připomínáním těchto bojů. Pro Wehrmacht byla Pogorelo-Gorodiščenská operace bolestivou porážkou. Vzácným případem, kdy sovětské velení taktickým způsobem překonalo německé modely. Německá vojenská historiografie raději psala o vítězstvích nebo hrdinské obraně v beznadějných podmínkách.
Porážka od sovětských vojsk v létě 1942, kdy Wehrmacht byl považován za nepřemožitelný, byla nepříjemnou kapitolou, kterou se rychle přecházelo. Přesto význam operace tím, že byla zapomenuta, nezmenšuje. Dokázala několik zásadních věcí. Za prvé, sovětské velení v roce 1942 už umělo plánovat operace s využitím průzkumu, dělostřelecké přípravy a nasazení pohyblivých jednotek do průlomu způsobem, jaký nedokázalo o rok dříve. Za druhé, německá obrana nebyla neproniknutelná ani v létě 1942. Za třetí, strategie vázání nepřátelských sil, kdy útok na jednom směru znemožňuje posílení jiného, fungovala a bude fungovat i později u Stalingradu a na Kurské klenbě. Vojáci, kteří padli u Pogoreloho Gorodiště, u Zubcova, u vesnice Nikoloskaja a v čtvrtích Karmanova, si zaslouží být vzpomínáni stejně jako obránci Stalingradu. Jejich vítězství bylo menšího rozsahu, skromnějších výsledků, ale bylo skutečné, vydobyté krví a profesionalitou v době, kdy vše ostatní padalo. Zapomenuté vítězství zůstává vítězstvím. A teď už o něm víte. Sledovali jste kanál Válečné zápisky. Děkuji za sledování a hezký den.